umělecko-průmyslovém muzeu v Praze jsou k vidění oděvy jedné z nejvýznamnějších českých módních návrhářek. Tvůrkyně předválečné československé módy oblékala takové osobnosti jako třeba první dámu Hanu Benešovou nebo herečku Adinu Mandlovou. Prostřednictvím výstavy tak návštěvníci mohou vstoupit do světa módy 30. a 40. let minulého století, kterému v tehdejších Čechách udávala směr Hana Podolská. Ona byla taková jako klasická. Ona vlastně nešila žádné modní výstřelky, takže ty její šaty skutečně vydržely hodně dlouho. Jako návštěvnice sem chodí velice mladé dívky a říkají, tohle bychom si hned oblékli. A že by rozhodně měli z čeho vybírat. Výstava totiž představuje kolekci 50 šatů. Mezi nimi nechybí klasické večerní róby, toalety nebo třeba kabáty. Je zajímavé, že vlastně všechny ty šaty, že byly unikát, že se nešily jeden model dvakrát, že opravdu si dávala pozor, aby se nesetkaly dvě dámy v jiných šatech. Kvalita je opravdu na vysoké úrovni. Většinou se jedná o hedvábné šaty, sem tam nějaké jsou vlněné, ale opravdu ten materiál je excelentní kvality, to samé vlastně ten způsob toho šití, že opravdu perfektně ty jednotlivé střihy navazují, byla to opravdu vysoká krejčovina. Vedle unikátních exponátů si návštěvníci mohou prohlédnout také náčrty jednotlivých modelů nebo časopisy s dobovou módou. Osahat si mohou tehdejší látky a materiály nebo si poslechnout pravděpodobně poslední dochovaný rozhovor s legendou české módy. Výstava šatů Hany Podolské v Umělecko-průmyslovém muzeu v Praze potrvá až do poloviny března příštího roku.